Mezištátní rýchlik 440 Excelsior Smer Kisak, Vargecany, Spišská Nová Ves, Poprad Tatry, Štrba, Liptovský Mikuláš, Ružomberok, Kraľovany, Vrútky, Žilina, Čatca, Mosty u Jablunkova, Třinec, Český Těšín, Karviná hlavní nádraží, Bohumín, Ostrava hlavní nádraží, Ostrava Svinov, Studenka, Suchdol nad Odrou, Hranice na Moravě, Přerov, Olomouc hlavní nádraží, Česká Třebová, Pardubice hlavní nádraží, Kolín, Praha hlavní nádraží, Praha Holešovice, Kralupy nad Vltavou, Roudnice nad Labem, Lovosice, Ústí nad Labem hlavní nádraží, Teplice v Čechách, Duchcov, Bílina, Most, Jirkov zastávka, Chomutov město, Chomutov, Kadaň, Klášterec nad Ohří, Ostrov nad Ohří, Karlovy Vary, Chodov, Sokolov, Kinšperk nad Ohří a Cheb. Pravidelný odchod 18 hodin 2 minuty stojí pri nástupišti 2. Kolej The International Fast Train 440. Excelsior to Kisak. Margetsany. Spišská Nová Ves. Poprad Tatry. Štrba. Liptauvský Mikuláš. Ružomberok. Kralovany. Vrútky Žilina. Čadca. Mosty u Jablonkova. Třinec. Český Těšín. Karvina hlavní nádraží. Bohumín. Ostrava hlavní nádraží. Ostrava Svinov. Studenka. Suchdol nad Odrou, Hranice na Moravě, Přerov, Olomouc hlavní nádraží, Česká Třebova, Pardubice, Kolín, Praha hlavní nádraží, Praha Holešovice, Kralupy nad Vltavou, Roudnice nad Labem, Lovosice, Ústí nad Labem hlavní nádraží, Teplice v Čechách, Duchcov, Bílina, Most, Jirkov, Zastávka, Chomutov, Město, Chomutov, Kadaň, Klášterec nad Oshi Ostrov nad Ohrší, Karlovy Vary, Chodov, Sokolov, Kinchberg nad Ohrší and Heb Scheduled departure at 6. 2 p.m. Now waiting at Platform 2, Track 2. rýchlik 440, Excelsior, Smer. Kisak, Vargecany, Spišská Nová Ves, Poprad Tatry, Štrba, Liptovský Mikuláš, Ružomberok, Kráľovany, Vrútky, Žilina, Čatca, Mosty u Jablunkova, Třinec, Český Těšín, Karviná hlavní nádraží, Bohumín, Ostrava hlavní nádraží, Ostrava Svinov, Studenka, Suchdol nad Odrou, Hranice na Moravě, Přerov, Olomouc hlavní nádraží, Česká Třebová, Pardubice hlavní nádraží, Kolín, Praha hlavní nádraží, Praha Holešovice, Kralupy nad Vltavou, Roudnice nad Labem, Lovosice, Ústí nad Labem hlavní nádraží, Teplice v Čechách, Duchcov, Bílina, Most, Jirkov zastávka, Chomutov město, Chomutov, Kadaň, Klášterec nad Ohří, Ostrov nad Ohří, Karlovy Vary, Chodov, Sokolov, kinšperk nad Ohří a Cheb. Pravidelný odchod 18 hodin 2 minuty stojí pri nástupišti 2, kolaj 2, připravený na odchod. Ukončíte nástup. Vlak hneď odíde. The international fast train 440 Excelsior to Kisak, Margetsany, Spišská, Nová Ves, Poprad, Tatry, Štrba, Leptauvský, Mikoláš, Ružomberok. Kralovany, Vrůdky, Žilina, Čatca, Mosty u Jablonkova, Třinec, Český, Těšin, Karvina, Hlavní nádraží, Bohumín, Ostrava Hlavní nádraží, Ostrova, Svinov, Studenka, Suchdol nad Odrou, Hranice na Moravě, Přerov, Olomouc, Hlavní nádraží, Česká Třebova, Pardubice, Kolín, Praha, Hlavní nádraží, Praha, Holešovice, Kralupy, nad Vltavou, Rodnice, nad Labem, Lovosice, Hustí nad Labem, hlavní nádraží, Teplice, v Čechách, Duchcov, Bílina, Most, Jirkov, zastávka, Chomutov, město, Chomutov, Kadaň, klášterec nad Ohrši, Ostrov nad Ohrši, Karlovy Vary, Chodov, Sokolov, Kinchperk nad Ohrši and Heb Scheduled departure at 6.02 p.m. is now due to depart at Platform 2, Track 2. Please board immediately. The train is leaving immediately. We wish you a nice journey. Prosím pozor. Hlášení o meškaní vlaku. Mezištátní rýchlik 440, Excelsior, Smer. Kisak, Vargecany, Spišská Nová Ves, Poprad Tatry, Štrba, Růžomberok, Kráľovany, Vrútky, Žilina, Čatca, Český Těšín, Karviná hlavní nádraží, Bohumín, Ostrava hlavní nádraží, Ostrava Svinov, Studenka, Suchdol nad Odrou, Hranice na Moravě, Přerov, Olomouc hlavní nádraží, Česká Třebová, Pardubice hlavní nádraží, Kolín, Praha hlavní nádraží, Karalupy nad Vltavou, Roudnice nad Labem, Lovosice, Ústí nad Labem hlavní nádraží, Terplice v Čechách, Bílina, Most, Chomutov, Kadaň, Ostrov nad Ohří, Karlovy Vary, Chodov, Sokolov a Cheb. Pravidelný odchod 18 hodin 2 minuty bude meškať asi 5 minut. Upozorňujeme cestujících, že ohlásená doba meškania se může zmeniť. Na zmenu meškania vás včas upozorníme. Attention please. Announcement of delayed train. The international fast train 440 Excelsior to Kisak, Margetsany, Spišská, Nová Ves, Poprad, Tatry, Štrba, Ružomberok, Kralovany, Vrůdky, Žilina, Čadca, Český, Těšin, Karvina, Hlavní nádraží, Bohumín, Ostrava, Hlavní nádraží, Ostrava, Svinov, Tudenka, Suchdol nad Odrou, Hranice na Moravě, Přerov, Olomouc, Hlavní nádraží, Česká Třebova, Pardubice, Kolín, Praha, Hlavní nádraží, Kralupy, nad Vltavou, Rodnice. nad Labem Lovosice Usti nad Labem hlavní nádraží Teplice v Čechách Bílina Most Chomutov Kadaň ostrov nad Ohří Karlovy Vary Chodov Sokolov and heb scheduled to arrive at 6:02 p.m. is about 5 minutes late on departure We would like to inform the passengers that the announced delay time may change we would like to apologize for the delay. The passengers will be informed in time about any change in the delay. Zmeškaný medzištátny rýchlik 440 Excelsior. Smer, Kisak, Vargecany, Spišská Nová Ves, Poprad Tatry, Štrba, Liptovský Mikuláš, Ružomberok, Kráľovany, Vrútky, Žilina, Čatca, Mosty u Jablunkova, Třinec, Český Těšín, Karviná Hlavní nádraží, Bohumín, Ostrava Hlavní nádraží, Ostrava Svinov, Studenka, Suchdol nad Odrou, Hranice na Moravě, Přerov, Olomouc Hlavní nádraží, Česká Třebová, Pardubice Hlavní nádraží, Kolín, Praha Hlavní nádraží, Praha Holešovice, Karalupy nad Vltavou, Roudnice nad Labem, Lovosice, Ústí nad Labem hlavní nádraží, Teplice v Čechách, Duchcov, Bílina, Most, Jirkov zastávka, Chomutov město, Chomutov, Kadaň, Klášterec nad Ohří, Ostrov nad Ohří, Karlovy Vary, Chodov, Sokolov, Kinšperk nad Ohří a Cheb. Pravidelný odchod 18 hodin 2 minuty stojí pri nástupišti 2, kolej 2, připravený na odchod. Ukončíte nástup. Vlak hneď odíde. The delayed international fast train 440 Excelsior to Kisak, Margetsany, Spišská, Nová Ves, Poprad, Tatry, Štrba, Leptauvský, Mikuláš, Ružomberok. Kralovany, Vrútky, Žilina, Čatca, Mosty u Jablonkova, Třinec, Český, Těšin, Karvina, Hlavní nádraží, Bohumín, Ostrova, Hlavní nádraží, Ostrova, Svinov, Studenka, Suchdol nad Odrou, Hranice na Moravě, Přerov, Olomouc, Hlavní nádraží, Česká Třebova, Pardubice, Kolín, Praha, Hlavní nádraží, Praha, Holešovice, Kralupy, nad Vltavou, Rodnice nad Labem, Lovosice, Ústí nad Labem, Hlavní nádraží, Teplice Čechách, Duchcov, Bílina, Most, Jirkov, Zastávka, Chomutov, Město, Chomutov, Kadaň, Klašterec nad Ohří, Ostrov nad Ohří, Karlovy Vary, Chodov, Sokolov, Kinchberg nad Ohří, and Heb Scheduled departure at 6.02 p.m. is now due to depart at platform 2, track 2. Please board immediately. The train is leaving immediately. We wish you a nice journey.